Řada chebských domácností, jejíž byty jsou v současné době připravovány k prodeji v rámci rozsáhlé privatizace městského bytového fondu, přednedávnem obdržela dopis od společnosti Fast Hypo. Vedle nabídky k poskytnutí úvěru, ale tento dopis obsahuje také sdělení, že v případě nezájmu o odkoupení ze strany nájemníků nebo osob blízkých žijících ve společné domácnosti, má město právo nabídnout byt k prodeji třetí osobě. Tato zásadní informace je ale nepravdivá. V každém případě tenhle ten odstavec působí kontraproduktivně. Záleží tedy pouze na nájemnících nebo jejich blízcích, zdali si byt koupí. Zájemce o privatizaci má přitom od okamžiku, kdy je osloven realitní kanceláří J&J Portimex prokazatelným způsobem, tedy až poté, co městské zastupitelstvo schválí konkrétního nabyvatele bytu a prodejní cenu, dalších 6 měsíců na rozmyšlenou. Opakuju znova, že pokud se rozhodne neprivatizovat ten byt, zůstává ten byt majetkem města. Jasně při schvalování těchto záměrů bylo řečeno, že byty se nebudou prodávat třetím osobám. Pouze na rozhodnutí zájemců o koupi bytu je také to, jakou formu platby zvolí. Při okamžitém zaplacení přitom město poskytne 10% slevu. V případě financování nákupu bytu prostřednictvím úvěru, například od některého z hypotečních ústavů, je pak potřeba nejprve udělat průzkum všech možností, jelikož nabízené podmínky se v jednotlivých případech liší. Koupi bytu na splátky ale umožňuje i samotné město. Zájemce, který přitom nesmí figurovat mezi dlužníky města, musí zaplatit 25% z ceny před podpisem kupní smlouvy a dalších 25% do 30 dnů po doručení návrhu na vklad smlouvy do katastru nemovitostí. Zbylou část pak bude možno splácet s 10% navýšením v následujících 5 letech. Až polovinu ze splácené částky ale může město poskytnout jako příspěvek na opravu střechy a pláště domu či změnu způsobu vytápění na ekologické. Podmínkou je přitom investice do oprav v minimálně stejné výši, jako je příspěvek ze strany majitele bytu.